Ty jsi oplodnil 14letou holku? Gratulace, pěkná práce, synu. Když jsem ti říkal, že si máš najít nějaký koníček, tak jsem myslel, že budeš chlastat první ligu, nebo hrát gambu, nebo aspoň sprejovat na ty baráky, ale ne, ty musíš začít hrát fotbal. Brigádu na leto OnlyFans, jo? No tak to je bomba, lepší než se dřít někde v kavárně. A za kolik to máš, prosím tě? No, za 5 euro. Za 5 měsíčně? Hoď to zatře, ať to vidí více lidí. Tak jo, synu, tady ti dávám klíčky od naší Mařenky a jak jsem už jednou říkal, jo? Jezdit jako závodník, ne jako při zdi srač, ne že budeš někoho tam brzdit, prostě jedeš jako střela, ty máš přednost vždycky. Potom blinkry se nedávaj, komu je co do toho, kam jedeš. Do zatáček zásadně přes ručku a když už budeš někde parkovat, tak to hodit vedle jiného auta, ať mu můžeš dveřma okřápat barvu. Takže tolik k tomu. Ty jo, synu, ale to svícení ti jde. Jo? To seš pašák, to je jako pecka. Konečně, jo. Titul by ti měli dát normální medaily, ocenění. Fakt. A ten multitasking ještě s tím telefonem. Jo, že? Skvělý. Chceš se dívat na Frozen? Jo, jasný, já se dívám jenom na finále mistrovství světa v hokeji, já to vypnu, to je v pohodě, pojď se dívat. Lancuj s tím ještě chvíli, ono to třeba povolí až po chvilce. Tak jo. Zalancuj. Můžem. Už to jde? Můžem. Na tyhle, dáme, ne? Dáme jednu. Čau teď, a já nemůžu, mě je 15 ještě. Tebe 15 ještě nepiješ? Ne. Co jsem to vychoval za srátě. Dobré, synu, dobré. Kašpárka si tam hodně, zbyt prošlapáváš, ať máš větší záhul na nohy. Pojď, Kašpárek. Hele, mladej, takovej menší jako nešvar, jo. Jsem u tebe v batohu našel fet. Nevím, co je to za moresy, ale ty máš fet a ani se se mnou nerozdělíš. Prosím tě, kde jsi to vzal? No, tady Venca mi to dohodil. Venca, prosím tě, Venca to řeže jak dříví v lese. Jsi mi měl říct, že bereš, abych se rozdělil. Já mám skvělýho dealera, mám od něho ještě vzorky nějaký v ložnici. Nachystej zatím ruličky, kreditky, já to donesu, narýsujem to, sjedem to jak pneumatiky Formule 1 v sezóně a dáme. Málo si s tím třiskl, zkus to ještě jednou. Takový jako decentní, máma s tím tříská trošku lépe, ještě se máš co učit, ale tak uznávám, můžem jít. Ne, prosím tě, já si to poseču sám, běž domů, já to zvládnu. Jej! Tak, a pojďme na to. Ej, synu. Amatér, rukou, čekej, na co zpět. Jej. Tady mám džavise. Tata, ty jsi trápný. No, trápný, netrápný, pojď. Ne. Vyzkoušiš ji. Já jsem s ní trénoval a ty musíš taky. Ne. Jablko nepadá daleko od stromu a vajca nepadá daleko od vagíny, takže.